Jak skončil asi Lighthouse? Kdo myslí, že vyhrál? Nevím. Těžko říci. Čekáme se na vlastně poslední nebo předposlední díl, kdy tady budeme reminiskovat. Zajímavé slovíčko. Ale kámo, mě zajímá, co se dělo za posledních 50 dní, nebo kolik, 59 dní týdnu v tom Lighthouse. Je to strašně zajímavý pořad. No, jasně no. Já tam sleduju hlavně topor, teda topor, teda topor, teda topor. Ok, já škodíc si, kámo. Kámo, jsem se jenom zeptat, co to je za hnusnou vilu, kámo. Jak hnusnou vilu? Máš takovou vilu ty? Nemáš, vole! Oproti tomu mám hezký byt. To je pravda. Jsem měl i na táboře přesně takovýhle vedoucí, který jsme všichni nesnášeli. Kámo, víš, co myslím? Budili, kámo. Jo, kámo, někdo vzal vždycky pánve nebo něco taky. Vstáváme, ranní ptáče dál do skáče, kámo. Ještě jednou mi někdo řekne, kámo, ranní ptáče dál do skáče. Skočím na něj! A jako já jsem byla úplně naštvaná. Jo, nechte toho, fakt mi bolela hlava, já jsem pak šla jako schovat na záchod. A já jsem si teda pozval Evu Matějovskou, což je zpěvačka, lektorka zpěvu, a zaspíváme si něco, povíme něco hezkýho a snad se to bude líbit. Bro, tohle je poslední díl, pořád jsou tak nudný, kámo. Zabíj mě! Myslím si, že bude zábavnější, když mě tady budeš mátit pálkou, než tohle ta show. Ale to by reálně bylo. Hele, Silvi, uděláme něco dobrýho, jo? A co pak to je? To je acai, je to strašně zdravé. A teďka si z toho uděláme smoothie, jo? Wow. Takže dáme tam okurku, banán a limetku. Ta hudba, kámo. Jo, dělají smoothie. Šup ho tam. A teďko, školy letky. Představ si, že tohle se sleduješ dobrovolně. Ti lidi, co tohle sledují, musí mít hrozně nudný život. Nic proti. Ale jestli vás to baví, já vám to neberu. Já vím, že jako hodně lidí rádi sledují bizáry. Takhle, klidně se na to dívejte, ale já to nechápu. Jestli to někdo sleduje, že se tomu směje a nesleduje to seriózně, jo. Tak to jako akceptuji. Ale jestli to fakt někdo sleduje seriózně, že ho to fakt baví, že tím žije, tak ty vole, vyhledejte odbornou pomoc, ty kámo, vole. To se stalo v tom životě prostě. Kámo, co to... Wow! Wow! Hrajeme s Alim! Co to je za úžasný pořád? Wow, nejlepší pořád, to jsem kdy viděl. Kámo, doufám, že ten člověk bude dohazovat spolupráce youtuberů. Vypadá jako sympatia. Blueberries, takže borůvkový, ano. Zdravý a krásný. Zkuš to, prosím tě. Mě to zajímá, Rade. Já chci si dělat smutý, kámo. Ty vole. Každý pátek hodnotíte pomocí emojis vaše nejvíce a nejméně oblíbené momenty daného týdne. Emoji. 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 Jste připraveni si pořádně zavzpomínat? Ano. Yes, mamko. Budu brečat. Tak se na to pojďme podívat. Celé dva dny. Jdem na to. Jo. Oh. Narostlý. Nejlepší tvoje narozeniny, pak to žrádlo, beerpongu a grilování. To je tak nudný. I ty hry, co tě mají tam zabavit, jsou hrozně nudný. I je to nemůže bavit. I ty, co tam prostě jsou v tom Lighthouse. Americký fotbal, je moje. Fotbal. Americký fotbal, druhý týden a všechny galby. Je moje přání sem jet. Co se děje? Jete nic? Tak pojď. Kámo, to je, když máš Kingdom Come, ten tutoriál lukostřelby, víš, co myslím? A hraješ to poprvé a teďka nevíš, co máš dělat, kámo. Yes. Počím. Kámo, Kingdom Come, lukostřelba, level 0. Level 0 kruh, kámo, my dneska level 100 Mafia Boss, kámo. To je jako, tohle je reálná dobrá věc. Tohle, tohle může být zábavný. Já jsem prosím Honzu, když měl pro České dráhy, taky jel na něco podobného a házel tam sekerou, tyhle, jsem mu prostě prosil, tle. Ve mě tam, kámo, jak neudělám ostudu, přísahám. A proč je vzal, kámo? Protože věděl, že bych mu udělal ostudu. Wow, kámo. Kámo, udělám cokoliv. A hlavně ty dětenice? Co to kurva? Oni se šli, oni si zkoušeli, jaký je být upálený, to je cool. Že čarodějnice existují. Vím, kolik je, 2+3. No ty to víš, ale ženský to nemůžu vědět. Tohle je jako vzpomínkový díl, rozumíš, jako ty nejlepší momenty pro mě. Ale to, ale pro mě. I don't care. No přesně, já se neptal. Ne, jsem milážci, fakt. Oni furt hádaj podle těch emoji! Oni furt hádaj, já si prdel. Koukáš na nějaký anime nebo tak něco nějaký ne, show? Vůbec ne. Předtím, než to skončí, tak jsou jako vzpomínkový taky díly. No jasně, to A
Tohle to je přesně ono. Ty potřebuješ vyplnit jenom čistě ten čas, kámo. To je jak Simpsonovi, kámo, když natahují gaučový scény. Yes, ty gegy. Yes. Oni mají totiž nějaký, že jo, čas. Jak dlouhý má být díl, že jo? A když mají krátký díl, udělají dlouhou scénku gaučovou. A prostě konečně u toho grilování mi to přišlo prostě takové v pohodě. Uvolnila jsem se a prostě říkám, mi to přijde, že jsme rodina už teď. Jak hezky všichni spolu jíme. Kámo, já si občas říkám, že moje reakce některé jsou ohovně, že sám si řeknu, ty vole, to je p***na, to bych neměl vůbec vydávat, to je reakce fakt ohovně. A tohle se vysílá v televizi, kámo. Polovinu celého tohle z toho dílu měli jenom hádání emoji, hádání podle skurvených smajlíků. 18 minut, no. Kolik to stálo? Kámo, pár korun. Takže čau, chci vám říct, co mi vlastně Lighthouse dal. Kámo, tam je krásný hlavy. A mi taky, kámo. Já budu brečet, ty vole. Tak víc, jako musíš to úplně. Kámo, to zničíš. Kámo, ale čum, dívej se, čekej. Magora, Magora. Teď vezmu, kámo, dvě. To je crazy. To je crazy, jak si vině. Brečel jsem při natáčení, brečím teďka jako u střihu, ale těším se na výsledek. Já bych jenom rád podotknul, že jestliže si brečel při natáčení, logicky budeš brečet i při střihu, protože to, co se natočí, následně se jde sestříhat. Ale to já jsem jenom teď dostudoval filmovou školu, kámo, já jsem génius. Teď jsem génius. Teďka seš filmař? Teď jsem filmař, kámo. Erorik jsem říct vysrat, kámo. Filmař reaguje! Kámo, pojmenuj, filmař reaguje. Ne, kámo. Jo, prosím, pro mě. Lighthouse mě asi naučil užívat si ty momenty se všema. Fakt užívat každou party, každý moment, ale taky si užívat chvíli o samotě. Tak je mi líto, že už to končí, no. Sorry, že se směju. Asi je to emotivní. Ne, ne, ne. Víš, to je jako všechny takový ty typický jako 9. třídě. Jo, budeme jo, si volat přesně, na píčutí. Yes, 10 let jste se neviděli, kámo. Přesně, přesně. Díky všem. Nesmírně z toho vážím, že jsem mohla být s váma. A Sylvie, nezapomeň, že právě teď budeš brčet. Si sotva písních sní. Hradecký výkon. Můj pes šlápl na včelu. Můj pes šlápl na včelu, kam mám špinavý koberec. Co to je, vole? Já, když vyhraju v Among Us. Among Us! Oh, sorry, kámo, jsem vás nejvíc. Když jsem to natáčela, tak úplně jsem ještě neměla takový vztah jako teď. Takže tak. To je celku logický asi. Kámo, mám vás rád. Ale! Nejsem rasista. Ale, kámo! Dál dělali, co tě baví. Na haters. Ne asi! Dobrých lidí. Pouze příliš o komuji. A jak rád říkám. You know the vibes. Ty víš ty vibrace! Jak on rád říká, ty víš ty vibrace! Když jsme si pouštěli ty videa, tak už mě to tak trošku sralo. Nudělo. Už jsem chtěl jít fakt domů. Rozbrečel jsem se tam, no. A co? Že nám je líto, že to ne, že to končí. Já pro mě budu končit. A to taky, všechno, že to končí. Padlí do první kapesní? To je všechno, to je fakt, to je všechno. Víkendech nerozjíždíš jak teď. Tak trošku myslí na to. Ty to skurvíš. Počkej! A je to. Ne, ty jsi retardovaný! Kámo! Teď to ale fakt skurvil celý. Vojta, on se mi zdá nějaký protivný, já nevím. Protože jeho video se mi prostě nejméně líbilo. Má je takový protivný, dneska nějaký podrážděný. A já mám pocit, že vy nejste vůbec real, kámo. Bejt real je vzácný, vole. A vy nejste vůbec real. Kámo, tady to dokazuje, že když jsi ten nejhodnější, nejmilejší týpek, tak prostě to nevyplatí, musíš být prostě Protože včera na té party jsem ho tam neviděl, že by se nějak bavil, takže dávo, to běrám dneska dis. Ty vole, to je fakt. Ty ses nebavil na mojí party? Ty sráči, rady. Ty jsi mi zničil koule? Já si prdel, dávám ti dislike, kámo, za to, že jsi mi zničil koule. Víš, jak se tomu odborně říká? Rázostroj. Rázostroj. Ani nevíš, co to je a zničil jsi to. Bravo, tak jo. Tak právě jsme zabili vašich asi tak 15 minut, nevím, jak je tohle video dlouhý, každopádně buďte rádi za těch 10 až 15 minut zabití vašeho času. Protože mohli jste se koukat na celý díl, který má 35 minut a je úplně ohovně. Ale je tam ještě Night Show, kterou pokud jste neviděli, tak nekoukejte se na primě na to, ne. Koukněte se na naše společné video a koukněte se na společné video ještě u Radyho.
které teďka také vyšlo. Dej like. A kupuj merch, kámo. Streamuj písničky. To je od nás všechno. Jo. Mějte se hezky, čau! Chtěl si vždycky někomu říct, že tohle je velice trapná situace, ať je sticha, ale jsi na to moc línej, abys to řekl. Bra. Tak právě pro tebe je tady tahle ta mikina, bra. Můžeš si ji samozřejmě koupit i v bílé variantě. Tak neváhej a nabíhej na stay12.cz.